Vlevo ve směru jízdy je spojovací kolej pro obrat vlaku před stanicí, protože stanice Skalka nemá klasický obrat za stanicí. Skalka je třetí hloubenou stanicí Ačka a proto je v Mělce uložená v hloubce pouhých 9,5 metru. Příští stanice Depo Hostivař. Ne, celý blok. 3. No. Asi se ho tam vedle. Ale já se to hodně šroubu jenom. A? Ona je... Úsek ze stanice Skalka do stanice Depo Hostivař je prvním úsekem metra, který vede po povrchu s přepravou cestujících a konečná stanice Depo Hostivař byla vybudována v části haly depa, kde původně byla strojní myčka souprav. Dodnes je tento úsek stanice nepřekonanou raritou pražského metra. Vítejte zpět v areálu Depa Hostivař. Než dojedeme k hale depa, podjedeme most metra, po kterém vede zkušební trať Depa Hostivař. Svou délkou 2 km je nejdelší zkušební tratí metra a původně byla propojena se železniční vlečkou, která ústila do železniční stanice Praha Hostivař. Depo Hostivař má kapacitu pro 200 vozů. Provozu začalo sloužit 17. října 1985 a bylo druhým depem pražského metra. Termín otevření Depa Hostivař byl klíčový, protože ve stejné době na podzim roku 1985 byl zahájen provoz trasy B. A protože Bčko ještě nemělo své vlastní depo, muselo být obsluhováno depem Kačerov, které bylo svou kapacitou nedostačující. Z tohoto důvodu muselo Depo Hostivař zajistit třetinu vlakových souprav pro trasu C. Tato výpomoc skončila na podzim 1994, kdy pro trasu B bylo otevřeno depo Zličín. Kdyby do Cčka vozili se a z Bčka to vozili na Cčka. Tak to je úplně logicky, ne? Cčko nechám, aby si jezdil svoje. No jenže víš co tam bylo, protože vím si, že to v podstatě jezdil na Bčko, to je strašná štrka, že jo, to červené, je to blíž na to Bčko, že jo, na to mě. To nevím, jestli máš něco svoje. Ne, ale i tady kolik